Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 11. Drobnosti o slavné Wehrmacht. Velcí páni Wehrmachtu přijdou na řadu dnes, ale protože se nevyhnete setkání s Wehrmachtem nikde, kde se něco škaredého páše, muselo z jednání posledních dvou dnů vyplynout i několik podrobností o německé branné moci. Tak jsme se dozvěděli, že vojenská zpráva pro sebe použila 280 milionů drachem, které byly uloženy v Aténách na společné konto Židy před tím, než jim řekli, že budou popraveni. Že velitelství první německé armády na východní frontě si u velitele Einsatzgruppe D výslovně vymínila dodávku všech hodinek, které budou likvidovaným osobám, židům, komisařům, partizánům před popravou staženy s rukou. Dovídáme se, že velitelství armády v Simmerfolpolu požádalo velitelství Einsatzgruppe, aby uspíšil vyvraždění nežádoucích živlů. Za důvod udávalo velitelství armády, že onomu kraji hrozí hlad a že je tam bytová tíseň. Dovídáme se, že jen zpočátku armáda pravidelně vypomáhala při masových likvidacích. Později, když byly likvidace prováděny daleko za frontou, vypomáhali dobrovolně jednotlivé divize. Vlak je dopravující zastavil a jednotky provedly likvidaci několika tisíc lidí, nasedly uspořádaně zpět a za zpěvu hrdinských písní se zvýšenou morálkou pokračovali ve své cestě na frontu. Dovídáme se, že sice nebylo povinností armádních důstojníků, aby přihlíželi likvidacím, ale že byli z vlastního zájmu přítomni při všech druzích likvidace. Jak pak by to armáda nedělala? To jen první dny byli někteří vojáci pobouřeni tak, že byl vydán rozkaz, aby vzhledem k citlivosti vojáků nebyly popravy vykonávány před očima jednotek. Pak si nejen na to zvykli citliví němečtí vojáci, otrnuli a byli povzbuzováni k tomu rozkazy z nejvyšších míst. Hitler a všichni, kteří byli pod ním a vedle něho, je učili, pokud to ještě vůbec bylo zapotřebí, nedbat ohledu ani k civilnímu obyvatelstvu, ani k nepřátelským vojákům. Učili je nepokládat sovětského vojáka za odpůrce ve zbrani, nýbrž za cosi, co je třeba zabít v každém případě. A v roce 1942 vydal Hitler rozkaz, jehož neuposlechnutí mělo být trestáno podle válečného práva. Od nynějška všechny útočné skupiny západních armád musí být pobity do posledního muže. Když mají do posledních podrobností vzhled vojáků, ať jsou v uniformě nebo ne, ať jsou ozbrojeni nebo ne, ať bojují nebo jsou na útěku, ani když se vzdávají, nesmí jim být dána milost. Rozkaz je označen za vysoce tajný a opatřen poznámkou, že nesmí padnout v žádném případě do ruky nepřítele. Vezměte si příklad z boje proti partizánům, praví se v instrukci k rozkazu. Jen tam, kde byl boj proti partizánům prováděn s bezohlednou brutalitou, bylo docíleno výsledků. Totéž platí nyní i proti vojákům ze západu. Všichni za německými liniemi musí být pobiti bez ohledu na mezinárodní právo. Instrukce končí. Jestliže je nutné ušetřit z důvodu výslechu jednoho nebo dva muže, musí být zastřeleni ihned po vykonání onoho výslechu. Vina OKV v československém případě. Plukovník Telford Taylor předkládá důkazy o tom, že německá branná moc byla vedena lidmi a skupinami, jež mají být prohlášeny soudem za skupiny zločinecké. Jedním z řetězů důkazů je případ Československa.
Taylor zakončuje vylíčení anexe Rakouska citátem z Jodlova deníku. Československo je nyní sevřeno v kleštích. Jeho strategické postavení stalo se tak nepříznivým, že musí padnout za oběť každému mocnému útoku dříve, než by mohla být očekávána účinná pomoc ze západu. O Československu bude Taylor mluvit stručně. Prokurátor Sidney Alderman vyčerpal plně události. Dokumenty, které předložil, překypují důkazy o tom, že Keitel a Jodl a ostatní členové generálního štábu a OKV vědomně a s plnou vůlí se účastnili této útočné akce. Připomíná znovu Hosbachův záznam číslo 386 PS o konferenci mezi Hitlerem a čtyřmi hlavními vojenskými vůdci. Rakousko a Československo byly tu označeny za nejbližší oběti německého útoku. Po pohlcení Rakouska Hitler, hlava státu, a Keitel, velitel branné moci, ihned obrátili svou pozornost k Československu. Od té chvíle téměř celá historie je obsažena ve svazku Šmundtově. Je to plán Fall Green 388 PS a v Jodlově deníku, z nichž už bylo obšírně čteno. Tyto dva prameny informací jsou takového dosahu, že drtí, co je zdůrazňováno, na obranu vojenských obžalovaných generálního štábu a vrchního velitelství. Snaží se vzbudit dojem, že němečtí generálové byli pouhými vojenskými techniky, že se buď nezajímali, nebo nebyli informováni o politických a diplomatických věcech. Že trávili své dny svádějíce bitvy jen na papíře v Kriegsakademii. Že připravovali plány pro vojenský útok a obranu jen na základě čistě hypotetických předpokladů. Budou to tvrdit, aby vzbudili dojem, že nezdíleli ani nemohli ohodnotit Hitlerovy útočné záměry, že vykonávali rozkazy, za nimiž byly politické změny jen jako vojenské automaty, aniž měli nejmenší tušení, zda války, které podnikají, jsou útočné anebo ne. Jestliže bude užito takových tvrzení, prosím slavný soud, aby si znovu přečetl dokument Zelený plán a Jodlův deník. Tyto dokumenty činí nadmíru zjevným, že útočné úmysly byly pojaty společně nacisty i generály, že vojenští vůdcové byli plně zasvěceni do nacistických útočných plánů, že byli plně informováni o politických a diplomatických předporadách. A i kdyby to dokumenty neprokazovaly, stačí chvilka přemýšlení k důkazu, že je to pravda. Dokonale úspěšný dobyvatelský program závisí na ozbrojené moci. Nemůže být proveden s nepřipraveným, slabým nebo vzpouzejícím se vojenským vedením. Říká se ovšem, že válka je příliš důležitý podnik, než aby byla ponechána jen samotným vojákům. To je pravda. Ale je neméně pravda, že útočná diplomacie je příliš nebezpečný podnik, než aby mohla být prováděna bez vojenské porady a podpory. Ještěže někteří generálové měli námitky proti Hitlerovu časovému rozvrhu a přílišné odvaze některých jeho kroků. Některé z těchto pochyb se zcela zajímavě odrážejí v zápise z Jodlova deníku, který dosud nebyl čten před soudem. Je to zápis z 10. srpna 1938. Cituji. Velitelé armády a leteckých skupin podplukovník Jašonek a já jsme byli povoláni do Berghofu. Po obědě vůdce pronesl řeč, trvající téměř 3 hodiny, v níž rozvinul své politické myšlenky. Pokusy několika generálů armády, aby obrátili vůdcovou pozornost k nedostatkům našich příprav, byl velmi nešťastné. To zejména platí o poznámce generála Wintersheima,
níž na dovršení svého citoval generála Adamse, že západní opevnění mohou být udržena jen 3 neděle. Vůdce se velmi rozhněval, vzplanul a vyvlchl poznámkou, že v tom případě celá armáda nestojí za nic. Ujišťuji vás, generále, že postavení bude drženo ne 3 neděle, ale 3 roky. Příčinou takového nedůvěřivého mínění, jež je velmi rozšířeno v generálním štábu armády, jsou různé důvody. Především je hlavní štáb omezený starými vzpomínkami. Politické úvahy hrají také svou úlohu, místo aby štáb myslel jen na své vojenské poslání. To je jistě vykonáváno s tradiční oddaností, ale chybí tu síla vůle, protože konec konců nevěří ve vůdcova génia. Měl by být snad srovnán s Karlem 12. A protože voda teče z vršku, může tento defétismus způsobit ohromné politické škody, protože rozpor mezi míněním generálů a vůdce jsou obecně předmětem hovorů, ale může také být nebezpečím pro morálku vojska. Ale nemám pochyby, uvádí Jodl, že vůdce bude z toho vyzdvihnout morálku lidu neočekávaným způsobem, až přijde pravý okamžik. Tento úryvek z Jodlova deníku ukazuje některé německé generály jako nedůvěřivé v té době, pokud jde o schopnost Německa napadnout Polsko a Západ najednou. Ale zápis neukazuje nedostatek sympatie s dobyvatelskými plány nacismu. Ani v Jodlově deníku, ani kde jinde není prokázáno, že by podstatný počet německých generálů nebyl sympatizoval s Hitlerovými cíly. Hlavní vojenští vůdcové se vždycky přidali a vždycky podporovali jeho rozhodnutí s ohromujícím úspěchem v oněch letech 1938 až 1942. A tak, jestliže se nám říká, že němečtí vojenští vůdcové nevěděli, že německá politika vůči Československu je útočná nebo založená na násilí či hrozbě násilím, připomeňme si jen, že 30. května 1933 podepsal Hitler vysoce tajnou směrnici pro Keitla, níž jasně řekl, že je jeho neodvolatelným rozhodnutím smést Československo vojenskou mocí v nejbližší budoucnosti. Ani obžalovaný Jodl nemohl být na pochybách, co ona směrnice znamená. Zapsal si to do deníku téhož dne a poznamenal si, že vůdce dal podnět k všestranným vojenským přípravám. A dokumenty prokazují, jak přípravy pokračovaly. Četné příklady rozhovorů, plánování a příprav v posledních týdnech před Mnichovským paktem, včetně rozhovorů s Maďarskem a maďarským generálním štábem, jichž se zúčastnil generál Halder, jsou obsaženy v Jodlově deníku a v pozdějších listech Šmuntova svazku. Jodl si zapsal do svého deníku 29. září. Mnichovský pakt je podepsán. Československo jako moc je vyřízeno. Genius vůdců a jeho rozhodnutí neuhnout ani před světovou válkou znovu dobili vítězství, aniž bylo užito zbraně. Je naděje, že nevěřící, slabí a pochybovační lidé byli obráceni. Plány pro likvidaci zbytku Československa byly připraveny brzo po Mnichově. Nakonec pohlcení zbytku bylo provedeno po diplomatických podvodech, na nich se zúčastnil obžalovaný Keitel jako obvykle za tím účelem, aby bylo demonstrováno, že německá branná moc je připravena vynutit hrozby. A Jodl ve své přednášce v roce 1943 nám jasně říká, že vyřazení Československa leží stejně na srdci německým vojenským vůdcům jako nacistům. Nekrvavé řešení českého sporu na podzim roku 1938 a na jaře 1939 a anexe Slovenska zaokrouhlili území Velkého Německa tak, že je nyní možné uvažovat o polském problému na základě víceméně příznivých strategických předpokladů. Hitler
dosáhl výsledků, jež jsme si my všichni vřele přáli, říkají k tomu při svém výslechu generálové Blomberg a Blaškovic. Špičky německého militarismu. Americký prokurátor plukovník Telford Taylor byl pověřen, aby přednesl důkazy proti špičkám německého militarismu, na základě jichž by soud nabyl přesvědčení, že lze prohlásit německý generální štáb a vrchní velitelství branné moci za skupinu zločineckou. Podle charty soudu může být skupina nebo organizace prohlášena za zločineckou ve spojení s kterýmkoliv činem, jenž je dokázán kterémukoliv obžalovanému členu skupiny nebo organizace. Žalován je německý hlavní štáb přesto, že od roku 1918 jako organizace neexistuje. Za světové války byl der Große generálštáb, ale pak už obnoven nebyl. Ale byla to skupina mužů, odpovědných za politiku a činy německé branné moci a skutečnost, že tito muži nevystupovali pod jedním společným označením. Nemůže nám bránit to, abychom je nedali dohromady. Nemohou uniknout společné odpovědnosti a důsledku své kolektivní činnosti proto, že byli spojeni jenom neformálně. Podstata generálního štábu není ve jménu, jež mu dáváte, ale v činnosti, kterou provozuje. Když Hitler přišel k moci, nenašel na vojenském poli vákuum. Našel skupinu důstojníků z povolání, morálně i vnějškově vyrostlou z německé vojenské historie. Vůdcové těchto důstojníků z povolání tvoří žalované skupiny generální štáb a vrchní velitelství. Pod pojmem generální štáb a vrchní velitelství zahrnuje žaloba dvě skupiny vysokých důstojníků. Především velitele a náčelníky štábů OKV, OKH, OKM a OKL. Jsou to všechno Oberkommando der Wehrmacht, des Heeres, der Kriegsmarine a der Luftwaffe, tedy vojenská ozbrojená pozemní moc, vozatajstvo, tedy tanky, válečné námořnictvo a Luftwaffe, tedy letecké cíly. Všichni jednotlivci, kteří byli v kterékoliv z těchto funkcí od roku 1938 do konce války v květnu 1945, jsou pokládáni za členy této skupiny. K těmto osmi funkcím je přidána devátá, zástupce náčelníka štábu OKV, jehož úkolem bylo plánování. Celkem se v těch postaveních vysílalo 22 důstojníků, z nichž je dosud 18 naživu. Druhou skupinu tvoří všichni důstojníci, kteří měli status Oberfelshaber. Vysílalo se jich od února 1938 do konce války 110, z nichž zemřelo jen asi 12. Datum únor 1938 je zvoleno proto, že to byl měsíc reorganizace vedení armády, jež zůstala pak přibližně už beze změn. Obě skupiny, velitelská a generální štáb, čítají přibližně 130 vysokých důstojníků, z nichž je 114 naživu. To je číslo, jež zahrnuje všechny, kteří se vystřídali během 7 let a 3 měsíců. Najednou v danou chvíli jich bývalo na začátku války 20, ke konci války 50. Lze říci, že žalovaná skupina čítala v době po roce 1944 vždy 9 jednotlivců zaujímajících postavení ve štábu a 41 vrchních velitelů. Von Brauchitsch, polní maršálek, a generál Halder popsali shodně význam a funkci těchto špiček německého militarismu, mezi něž oba patří. Nejvyšší autoritu a zodpovědnost za vojenské věci v Německu měla hlava státu již před 2. dubnem 1934 polní maršálek Hindenburg a poté až do roku 1945 pouze Adolf Hitler. Ozbrojené vojenské věci
byly na odpovědnosti tří větví branné moci, podřízených nejvyššímu veliteli branné moci a současně hlavě státu, a jsou to armáda, válečné loďstvo a letectvo. V praxi byl dohled prováděn poměrně malou skupinou vysokých důstojníků. Tito důstojníci prováděli dohled ve svých oficiálních postaveních a na základě svého výcviku, postavení a vzájemného styku. Plány pro vojenské operace německé branné moci byly připraveny členy této skupiny podle instrukcí OKV jménem jejich příslušných velitelů a byly těmito předloženy nejvyššímu veliteli, současně hlavě státu, tedy Adolfu Hitlerovi. Členové této skupiny byli odpovědní za přípravu vojenských operací v oboru své působnosti a skutečně připravili každou operaci, jež měla být provedena armádou v poli. Před každou takovou operací byly členové skupiny shromážděni a byly jim vydány příslušné směrnice hlavou státu. Příkladem takových shromáždění je Hitlerova řeč k vrchním velitelům 22. srpna 1939 před tažením v Polsku a porada v říšském kancléřství 14. června 1941 před prvním tažením v Rusku. V jejich rukou spočívalo skutečné vedení branné moci. S většinou vedoucích vojáků se tedy setkáváme občas v jedné místnosti. A vždycky je to při sjednávání přepadení některého státu. Při přednesu důkazů proti nim jako skupině byli po různu jmenováni tito maršálkové a generálové. Nejprve pět hlavních obžalovaných. Keitel, Jodl, Räder, Dönitz a ovšem Göring. Pak von Brauchitsch, Halder, Warlimont, norský von Falkenhorst, Rundstedt, Reichenau, Sperl, Stilpnagel, von Schobert, Kleist, Leb, Blaskovic, List, Schneewind, Busch, Kichler, Keller, Bock, Kluge, Strauss, Guderian, Hoth, Kesselring z Luftwaffe, Kesselring. A z Luftwaffe potom Ješonek, Kranke, Stumpf, Lehr, z válečného námořnictva, kromě obžalovaných Rédra a Denice, několik náčelních štábů Frick a Rolf Karls. Plukovník Taylor v závěru svého přednesu vedl čáru mezi vojskem, vojákem a německým vojákem. Tito důstojníci nejsou žalováni, protože jsou vojáky. Nejsou žalováni, protože dělali jen, co se očekává od vojáků, aby dělali. Například, že plánovali a velili vojskům. Mezi obvyklé povinnosti diplomata patří, aby svolával konference a zahajoval jednání, aby psal nóty a memoranda, aby zval lidi k večeři a snažil se získat sympatie pro vládu, již představuje. Obžalovaný Ribbentrop není obžalován proto, že tyto věci dělal. Je obvyklou povinností politika, aby dělal návrhy zákonů a pronášel řeči. Obžalovaní Hess a Frick nejsou obžalováni, protože to dělali. Je nevinným a počestným zaměstnáním být zámečníkem, ale není proto méně zločinem, jestliže zámečník užije svého talentu k otevření zámku svého souseda a k vyloupení jeho domova. To je totiž také zločin. A to je právě obvinění pro jejich činnost v plánování a spiknutí za účelem vedení útočných válek, které je vznášeno proti generálnímu štábu a vrchním velitelům. Obvinění zní, že vykonávajíce své povinnosti diplomatů, politiků, vojáků, námořníků a kterékoliv jiné, tvořili spiknutí, plánovali, připravovali, podněcovali a vedli útočné války, čímž spáchali zločin. Není obhajovou pro ty, kteří takové zločiny spáchali, že jsou příslušníky určitého povolání. Je docela legální, když voják připravuje vojenské plány, ať už jsou ve vojenském smyslu útočné nebo obrané. Je dokonce zcela legální,
když vojenští vůdcové takové plány provádějí a vedou válku, jestliže činíce tak neplánují, nerozpoutávají a nevedou války nezákonné, takové, které jsou útočné. Mohou být jednotlivé případy mezi členy skupiny, kde bude obtížné vést přesnou čáru mezi legálním a ilegálním jejich jednáním. To není neobvyklá situace právní, ale není pochyby o zločinnosti celku generálního štábu a vrchních velitelství a není ani pochybnosti o vině nynějších obžalovaných, pokud jde o zločiny proti míru. Obžalovaní vojáci budou pravděpodobně říkat, že jsou techniky, to znamená, že vojáci jsou zvláštním druhem lidí, odlišných od běžného druhu lidských bytostí, mužové nad a mimo morální požadavky vznášené na druhé a neschopní vlastního morálního úsudku. Zločin plánování a vedení útočné války je páchán národními vůdci. Vůdci všech větších odvětví činností, jež jsou nutné a úzce spjaté s vedením války, je spáchán propagandisty a publicisty, je spáchán politickými vůdci, diplomaty, hlavními ministry, hlavními průmyslovými a finančními osobnostmi a je neméně páchán vůdci vojenskými. Plánování a provádění útočné války je uskutečňováno dohodou a poradami mezi všemi druhy těchto vůdců. A jestliže vůdcové kteréhokoliv význačného pole účinnosti stojí stranou, odporují spolupráci nebo nespolupracují, program je přinejmenším velmi vážně ohrožen a to je, proč přední vůdcové všech státních odvětví se podílejí na odpovědnosti. Vojenští vůdcové stejně jako ostatní. I vůdcovství na vojenském poli vyžaduje morální uvědomění právě tak jako technickou zdatnost. Odpovědní vojenští vůdci žádného národa by neřekli, že jejich úloha je úlohou pouhých pochopů, pouhých strážců, pouhých řidičů válečného stroje, jenž je pod jejich velením a že nenesou žádnou odpovědnost za to, k čemu je tohoto stroje užito. Zvláště dnes by takový názor byl nešťastný, když vojenští vůdcové kontrolují daleko větší a zhoubnější síly než kdykoliv předtím. Obžaloba Spojených států severoamerických věří, že povolání vojenské je povolání čestné. Věří, že vykonávání tohoto povolání vyžaduje nejvyšší stupeň mravní integrity a uvědomění. Věří, že při poradách a plánování s vůdci ostatních odvětví národní činnosti vojenští vůdcové musí jednat v souhlase s mezinárodním právem a požadavky veřejného svědomí. Jinak by vojenské moci bylo užíváno ne podle zákonu moderní společnosti, ale podle zákonu džungle. Vojenští vůdcové sdílejí odpovědnost s druhými. Podílejí se oni. Nejsou konečnými a výlučnými rozhodčími a vojenští vůdcové němečtí nenesou výlučnou odpovědnost za zločiny, které byly spáchány. Ale němečtí vojenští vůdcové se spikli spolu s druhými, aby podkopali a zničili svědomí německého národa. Chtěli zvětšit Německo a to, bude-li to nutné, i útočnou a nespravedlivou válkou. Sedmý týden. Pondělí 7. ledna. Proti zásadám války i lidskosti. Sovětské Rusko nebylo ještě přepadeno a už Keitel vydal rozkaz, jimž bylo odsouzeno k smrti 10 000 docela nevinných lidí a jimž byla zaručena jejich vrahům beztrestnost. To je dnes předmětem jednání.
Zločiny, který se dopustil německý generální štáb a vrchní velitelé proti válečným pravidlům a proti lidskosti. Vojenští páni Německa jednak nařizovali tyto zločiny, jednak řídili jejich provádění a tím se stali spolupachateli jako členové skupiny. Tato vina německých vojenských pánů bude ještě na programu v podrobnostech, jakmile se francouzská a sovětská obžaloba dostanou ke slovu. Několik ukázek nevojenského jednání německých nejvyšších velitelů však je dostatečnou ilustrací o tom, co věděl každý dobrý karikaturista, když si načrtl jejich typ. Bohorovnost, bezohlednost, nelidskost a důkladnost. Tuto důkladnost si obžaloba nyní zvláště pochvaluje. Nikdo by už dnes neuvěřil, že zločiny páchané některými jednotkami byly nejen trpěny vyššími velitelstvími, ale přímo nakázány a neprovádění zločinů bylo trestáno válečným soudem. Všechno si dopodrobna páni napsali, podepsali, doplňovali na dotazy po smyslu, ochotě a obšírně vypovídali. A tak řekli úředně historie o vojácích, jichž rodinám přišly v letech 1940 až 1945 zprávy. Váš muž se nevrátil, jest jej pokládat za nezvěstného, pravděpodobně zajatého. Nebyl nezvěstný a nebyl zajatý, byl mrtvý. Přistál třeba v Kluzáku 28. listopadu 1943 u Egersundu. Byl v uniformě jako jeho 14 kamarádů. Byl zajat, vyslýchán, pak odstřelen. Nebo přistál v Itálii spolu s 15 jistými Američany, aby vyhodil do povětří most. Byl, jako všichni, oblečen v uniformě. Vykonal svůj úkol. Pak byl zajat. Odstřelen se všemi ostatními. A nebo byl členem spojenecké vojenské mise, pracující u jihoslovanských partizánů. A nebo byl členem 15 člené vojenské mise na Slovensku. Byl zajat a v lednu 1945 zastřelen. Ne zastřelen nějakým zvrhlíkem, který nevěděl, co tím dělá. Zastřelen podle německých představ. Velitel se dotázal vyššího velitelství, co se má dělat s vojenskými misemi. Vyšší velitelství se zeptalo ještě vyššího. A ten nejvyšší vojenský pán odpověděl: zastřelit, jako jiné sabotéry a partizány. Dodal jen, aby rozkaz byl zničen a nepadl nepřátelům do rukou. Nejnižší velitel si však řekl, že by to potom ten jeho představený zapřel a rozkaz si raději schoval. A rozkaz si schovalo i velitelství, které tak rozhodlo, protože se dotázalo Hitlera a ten řekl odstřelit. Generál Dolster, jenž po výslechu amerických vojáků v Itálii je dal popravit, odvolával se také na Hitlerův rozkaz z roku 1942. Byl odsouzen k trestu smrti pchem a olovem. Polní maršálek Keitel má důvody ke srovnávání svých vyhlídek, když je před soudem čten jeho rozkaz z 13. května 1941, tedy před tažením proti Sovětskému svazu. Rozhodování o životě civilního obyvatelstva je jim vyňato z kompetence všech soudů, včetně vojenských. Německý důstojník rozhoduje sám, kdo má být z civilního obyvatelstva zastřelen. Partizáni budou stříleni jak v boji, tak i na útěku. Německý důstojník má právo provést despotická hromadná opatření proti celým obcím, z nich byl podniknut útok na německého vojáka. Výslovně rozkaz zakazuje, aby podezření byli drženi ve vazbě s tím, že později budou vydáni soudu. Taková mírnost se nedoporučuje. Nedoporučuje se užívat pouhých hrozeb jako odstrašovacího prostředku. Německý voják se nesmí ničeho bát. Předem je mu dáno rozhrešení.
nemá být pohnán před vojenských soud, i když spáše činy zakládající vojenský zločin, pokud tyto činy jsou spáchány na civilním obyvatelstvu. Kdyby snad přece jen nebylo vyhnutí a voják byl před soud postaven, pak musí tento soud mít na mysli, jak mu Keitel autoritativně připomíná, okolnosti nastalé v Německu po roce 1918, utrpení německého lidu a oběti, které dalo nacionálně socialistické hnutí v boji v Německu. Souzen smí být jen ten voják, jehož jednání by ohrozilo disciplínu v armádě. Ten rozkaz nestačil, aby udělal německou armádu dostatečně říznou. Ne, že by řízná nebyla v tom smyslu představ i nejsurovějších velitelů. Časy se změnily a úkolem německého vojáka nebylo jen zabíjet jako zdivočelí. Větší úkoly mu dal vůdce a militarismus německý. Úkol vyhlazovací. Hitler to řekl při začátku polského tažení, že není cílem bojů dosáhnout určité linie, ale fyzické vyhlazení obyvatelstva a že proto poslal jen Totenkopf divize, aby mordovali. Keitel to neříká naplno, ale to, co obsahuje jeho rozkaz 16. září 1941, stačí. Dosavadní opatření proti partizánům se ukázala být nedostatečnými. Je třeba si uvědomit, že lidský život v neuklidněných krajinách pravidelně nic neznamená a že odstrašujících účinků lze dosáhnout jen mimořádnou přísností. Trest smrti na 50 až 100 komunistech může být všeobecně pokládán za vhodný trest za život jednoho německého vojáka. Odstrašující dojem této popravy může být vhodně zvýšen způsobem popravy. A ještě třetího rozkazu je třeba vzpomenout. Tentokrát jej podepsal polní maršálek Reichenau. Vznikl totiž v jeho hlavě. Hitler jej viděl teprve dodatečně a označil jej za výtečný. Toto ocenění je citováno v listech doprovázejících rozkaz k jednotlivým velitelstvím. Praví se v něm, že německý voják na východním území není jen bojovníkem podle pravidel umění válečného, ale také nositelem bezohledné národní německé ideologie a mstitelem bestialit páchaných na německém národě a národech rasově Němcům příbuzných. Úkolem německého vojáka je vyhladit bez milosti cizí zradu a krutost. K tomu dodává, že historické ani kulturní ohledy nemají ve východních zemích význam. Jaký pán? Takový král. Dvojí růst partizán. Wilhelm Scheidt, který byl zaměstnán v historickém oddělení OKV, vylíčil při svém výslechu, že se partizánské hnutí rozšířilo tak, že boj proti němu musel být projednáván jako zvláštní agenda při operační sekci OKV. Ukázalo se nutným vést rozsáhlé operace proti partizánům nejen v Sovětském svazu, nýbrž i v Jugoslávii. Partizánské hnutí po dlouhou dobu ohrožovalo dopravní spoje německé armády. Jako příklad uvádí, že podle výkazů bylo v letech 1942 a 1943 provedeno měsíčně 800 až 1000 útoků na železniční trati a že při nich bylo zničeno průměrně měsíčně 200 až 300 lokomotiv. Hnutí určitě rostlo. Rostlo tím více, čím surověji a bezohledněji postupovali Němci proti civilnímu obyvatelstvu. Rostlo, protože všechno to, co Němci podnikali, aby obyvatelstvo zastrašili, dodávalo mstitelům síly a vytrvalosti. Lidé se přidávali k partizánům, když jejich vesnice byla vypálena, protože nedodala předepsaný kontingent pracovních sil. A vesnice nedodávaly předepsané kontingenty, když se k ním dostaly zprávy, jak nelidsky jsou dělníci popravováni
a jak je s nimi zacházeno. Jak jsou upracováváni k smrti. Partizánské hnutí rostlo při každém pogromu proti Židům. Nesmiřitelnost rostla, protože si obyvatelstvo postupně uvědomovalo, že dnes ty, zítra já. Jakmile lidový instinkt postřehl, co bylo dávno uloženo v archivech vojenských a hitlerových, že Židé a Slované mají být vyhubeni, stala se jeho situace takovou, že měl na vybranou jenom způsob smrti. Ale k smrti byl Němci určen tak jako tak. Partizánské hnutí se stalo povodní, již nebylo možno zastavit. A vody k němu dodávali Němci sami. Každý byl pro ně partizánem. Boj proti ním byl také známkou pro vystřílení, vypalování, vyhubení. Za partizána byl označen a tedy odsouzen k smrti každý, kdo byl spatřen a nebydlil v nejbližší obci. Boje s partizány byly k hanbě i takového vojáka, jejž si vychovalo Německo. Po hrdinském dobytí varšavského geta bylo nalezeno jen několik pušek a jeden kulomet. Po velké bitvě u Minska, kde Němci pomlátili 4,5 tisíce lidí, se zjistilo, že všichni tito partizáni měli dohromady jenom 492 pušek. SS generál Rode udal při výslechu, že vojáci pravidelné armády prováděli vyhlazovací rozkazy právě tak bezohledně jako SS, protože se stejně partizánů obávali a nenáviděli je. Z rozhovorů s armádními veliteli se ví, že válka proti partizánům měla být prováděna bez milosti a do extrémů krutosti. Říká dále, že někteří němečtí velitelé se vyslovovali proti těmto metodám, ale přesto, že jim bylo možno čelit energickým a společným protestem všech polních maršálků, nic takového se nestalo. Viníci mají nyní ve zvyku se vymlouvat, že kdyby se byli vzdali oni svého místa, byli by přišli za ně lidé, kteří by užívali metod ještě krutějších. Pokud je známo, jeden generál pokládal Keitelův rozkaz z května 1941 za nepřijatelný z vojenského a mravního hlediska. Byl to generál Lamelson, velitel 37. obrněného sboru. Nedovolil, aby byl rozkaz čten vojákům. Nebylo toho mnoho, co udělal, ale zaznělo to trochu normálněji. Vážení posluchači, to bylo dnešní 11. část čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku. Teď si dáme do 19. hodiny trochu písniček, abychom se trochu zpamatovali z tohoto čtení a od 19. hodiny se podíváme na další část cyklu Muži října 1918, abychom si osvěžili pozapomenuté školní znalosti. Takže teď si dáme tu hudbu.